Ještě než tohleto video začne, bych vám chtěl představit, na čem jsme tady poslední rok dělali. To je náš fitness diář, který právě teďka je v prodeji. Kombinuje vlastně všechno, co já bych od toho očekával, co já bych chtěl v diáři. Je tam místo pro zapisování tréninků, jsou tam plánovače, dlouhodobý cíle, krátkodobý cíle, milion dalších věcí, tady máte všechny ty body. Mimo tréninku si tam můžete každý den hlídat i stravu. Víceméně dokumentovat úplně všechno, co je potřeba. Je to takový hustle diář, měl by vás motivovat. Zároveň uvidíte, jak jste se posunuli. Mně to tady chybělo něco takového. Právě se Štěpánkou jsme tohleto dali dohromady, bylo to dost práce, ale myslím, že se nám to fakt povedlo. Dole máte odkaz v popisku a jedná se o předobjednávky, takže kdybyste chtěli, teďka je ten správný čas. A vlastně tenhle ten drop poběží týden, pak už nebude možnost objednávat. Takže teď to spouštíme. Těším se. Vítám vás tady u nového videa, jsem tady zase se Štěpánkou. Kdybyste se. Já jsem ještě žrala. Vítám vás tady u nového videa, jsem tady zase se Štěpánkou. Kdybyste se ptali, proč vypadám jako rapper z 90, tak je to proto, že jdeme za chvilku na rapper z 90, tady 50. Viď? Ty teda nejdeš, já jdu s klukama. V dnešním videu to tady napadlo Mariana, který je vlastně ten král. Ty si vždycky hrozně chválím, kámo, všímáš si? Ne, Marian je hlavní produkční z Jim Beamu a přišel s tímhle tím výborným nápadem a mi to přijde jako zajímavý téma. Takže v dnešním videu si budeme navzájem dávat 5 typicky klučičích a 5 typicky holčičích věcí, přičemž ten druhý člověk, a.k.a. opačný pohlaví toho primárního pohlaví, bude muset určit cenu té dané věci. Chápeme se? Ne. Výborně. Prostě Štěpánka vybere 5 holčičích věcí, já 5 klučičích věcí a ten druhej bude muset uhodnout cenu. Kdo bude blíž, ten vyhrává. OK? OK. Takže... Zdravě si poznám, jaký to věci vůbec. Já si trošku myslím, že tady tu věc neznáš. Je to toto? Co jsi řekl, že to je? To jsou kalhotky mojí babičky, tvojí babičky. Tak. Ale myslím si, že to bude sloužit k tomu, aby ti to jako nějak zeštíhlilo boky. Ne, to jsou menstruační kalhotky. Zateplený. A proč, jako to ti to cáká po břicho? Ne, tak... To nikdy si nevemeš na sebe, že ne? Jo. Nikdy jsi to měl na sobě? Ne, ale vezmu si to. Jsou to menstruační kalhotky Snax, není to reklama, ale určitě všichni znáte. Snax znamená senior max. Kolik bys řekl, že tady ty kalhotky stojí? Myslím si, že to bude drahý. A to funguje jak, že ti to nasaje? Dole. Je odporný. Nasaje ti to, anebo ti to jako drží všechny ty věci vevnitř těch těch... Nasaje ti to a vypereš to potom. A to pereš jako s normálně běžnýma dalšíma věcmi, musíš nějak synteticky vyprat nějaký... Přesně tak. OK. Píš mi kaš. Tak to bych řekl, že stojí třeba 790 Kč. Stojí to přesně 999. To je dobrý, to jsem docela typnul. To byl dobrý tip, to okay. Jsem nečekala. Máme tady letní gumy, značky Pirelli na 20 kola. Jo, sada 4, dal jsem teda sadu 4, protože standardně kupuješ 4 gumy, protože na autě jsou 4 kola, polujem. Tak pojďme je zkusit. Bych řekla, je to nějaká dobrá značka? Pirelli. No a já taky je to dobrá značka, to je jedna z těch dobrých značek. Řekla bych 37 500. OK, 22 816. O, to není tak hrozné. Protože ty si pamatuješ, kolik jsem dával za gumy na Mustanga, že? A já jsem hlavně prodávala, já jsem to prodávala i s kolama. A jsi to prodávala i s kolama. Ale dobrý, jakože, OK. Tak, mám tady make-up. Přemýšlela jsem, jaký make-up vyberu, protože No Estée Lauder, to je klasika, to je, že jo? Chtěla jsem říct, že jsem vybrala ten, co nosím já. OK. Aby si měl představu o tom, kolik to stojí. Dobrý, tak já zkusím, no. 1700? Ne. Míň? Fakt? 899. Dobrý, tak jo. Tak teď ty jo. Tak já jsem se docela sekl tím pádem. Jsi připravená? Jo. Máme tady věc, kterou většina kluků používala, nebo minimálně v jednom část svého života bude, PlayStation 5. Tady to máš nějakou FIFA edicí, ale dejme tomu, takhle se to prostě prodává. To si myslím, že stojí 13 000. Jo? 17 490. Hlavně nejde koupit, furt nejde koupit, jo? Marian prostě si koupil. My bychom to měli dát dohromady, protože já mám 4 PlayStationa a nabitou herní televizi a Marian má 5 PlayStationa a černobílou televizi na takovýhle otáčecí vole tlačítka. Mám tady 2 obrázky, schválně zajímá, jestli víš, co to je. Já vím, to bude vibrátor. Ještě tady to ti ukážu. To je něco mezi kulmou a vibrátorem. Je to kulma na vlasy. Přísahej. Přísahám. A kam se ty vlasy dají? No ono to jako tady nasaje ten vzduch tam, nasaje ty vlasy, který se obtočí kolem tady toho dilda. Ale to něco jsem v životě neviděl. To je nějaká novinka. Ne, to není novinka. Jak se to jmenuje? Sakr 2000. To bude drahý jak svět, to bude stát 2000, to bude draž, ne, 2799. 3306. To není špatný typ, ale to není špatný ne, typ. Já jsem když si řekl, že to bude drahý, jak jsem čekal třeba než 10. Máme tady další věc, zabrouzdáme do fitness sféry elejko olympijskou osu. Víš, co to je? Vím, co to je. Prostě velká olympijská osa. To bude stát třeba 20 000.
Dost dobrý. Dost dobrý, 18 719 lejko osa. OK, to jsem nečekal, dobrá práce. Jsem blíž, co to je? Teploměr? Ne. Co bys řekl, že to je? Covidu klasicky, že jo, no. To je jedno, jestli máš 39 nebo 32, všichni dobrý, dobrý. Podle mě tam ani baterky v tom neměly, ty v těch obchodech. Já si myslím, je to něco na pleť? Je, já vím. To bude epilační přístroj. Přesně tak. Laserovej epilační přístroj. Přesně tak, je to epilátor, no. Tak nezbyt. To bude drahý, to bude stát třeba 3000, ne, je, tyve, počkej. Jen tak někdo to nemá, vy chcete být celý holý. To znamená, že bych řekl, že za to dáte třeba klidně 3700. Tak to se hodně seknul. To je dražší o dost, viď? To je to přesně 14 990. 15. A jako v čem je to lepší, že ti to zůstane díl bez chlupu? No jo, ono čím díl to děláš, tím míň ti potom rostou chlupy a myslím si, že dokážeš dojít i do bodu, kdy už ti neporostou. Mě by zajímalo, kde se tady ten kanál zlomil a se tohle ten beauty salonek, ty vole. Když jsme tady jeli takovýhle bomby a teďka, no když budete hodně jako epilovat a často, tak ty chlupy pak jako nebudou, jo, kluci. Máme tady zajímavou věc, každopádně, která je napadla Mariana. Je to nafukovací pana. Okay. Marian říká, že to je super, já nevím, ale říká, že jako poměr cena výkon, jednou za měsíc to necháš jako vyčistit, když si jako dbáš na nějakou hygienu, ale říká, že fakt pecka. Jo, no. Já bych řekl, že tak 3000. A teď mi to trošku začíná být divný. Já jsem si kupovala, panu. Přísaháš? Ne, nekupovala a stojí 2995. To je divný, to je divný. Jasně, skřížený máš všechno, co můžeš mít. Nekupovala jsem si, neměla jsem důvod. No dobrý, no tak asi vedeš. Takže, mám tady dva různé ty produkty. Okay. Je to hydratační krém. Je to, abych vám to přečetl, je to La Prairie Platinum Rare Haute Review to Venetian Krem. To bude tady jak směn, to bude stát třeba 2500. Co je? Napovím ti, jo? Je to krém z takový vyšší třídy. Podle mě 2500 je ještě nad ní, ale... OK, tak 4. Jestli tohle fakt stojí více 4 tisíce, tak nevěřím ani slovo. To je to 40 190 korun. 40 tisíc. A co ty? No dobré, 40 to bys... Kámo. Za to máš auto, ty vole. Tak jo, tak já tě zkusím. To jsem, na tebe jsem teda teďka taky zvědavý, jo? Máme tady typickou věc, chlapskou. Na tu jsem tě zbalil víceméně. Nejdřív bych chtěla, aby si poznala, co to je. Začneme velmi jednoduše. Co to je? Motorka. Výborně. Co to je za značku motorky? Suzuki. Jo, jedna z nejznámějších motorek na světě. Konkrétně celé jméno je Suzuki Hayabusa GSX 1300R. Co je těch 1300? To je obsah. Obsah čeho? Motoru. Jsi kokos, dobrý, hodně a dobrý. A chtěl kupovat tu 13 zkučovat na Malorce, tu 13 stupňů. Jo, 1290 tu KTMku jsme chtěli. No, to je taky příběh, to vám mě... Dobrý, jak já vám to v rychlosti řeknu, jo, byli jsme na Malorce, chtěli jsme si půjčit auto a motorku, chtěli jsme Jeepa a na druhý den jsme měli půjčenou takovou vysněnou moji motorku, kterou jsem si chtěl zařídit, KTM Adventure 1290. Slíbili mi Jeepa, zaplatil jsem zálohu, přijdu tam. Yes sir, everything is ready. The only one problem, it's not a Jeep, it's a Mini Cooper. Ano, mě prostě čávo mi přivez Mini Coopera místo toho, tak jsme jezdili v Mini Cooperovi. Dobrý, druhý den si spravím chuť. Přijdu druhý den do toho, říkám, to bylo naproti hned. A říkám, prosím vás, minule si tady, co se mi stalo naproti, objednal jsem si Jeepa, dostal jsem Mini Coopera, on se smál. To nejsou profíci. To je u nás prostě tam fakt jako ale nabitá pobočka. A teď prostě jde, bych už přidat ty věci, všechno podepsaný, zaplacený. Teď se sehne, jenom jsem viděl, jak stuhnul a... Merde. A já, co? Já mám klíč doma v bundě, já jsem na něj jel včera domů, nebo prostě nevím jak se dostal 60 km odsud, já vám tam dneska nemůžu zajet. Říká, to si se děláte prda, tak jsme měli půjčený African Twin a bylo to skvělý. Ale jo, dobrý. No a tak si typni cenu týhletý motorky. Řekla bych, že bude stát 950 tisíc. Uber, dost. Fakt. Uber, dost. 600. Uber. To je jakože fakt hodně drahá motorka. Běžně se ženeš ojetou motorku v průměru, když se bavíme na háče a tak dále, třeba to, co mám já, tak to se teď prodává za 160, za 150, takže průměrnou se ženeš třeba za 2 kila ojetou, novou dobře třeba za 230, tak 350 za 10 000 euro a tahle stojí 439. A teď tady mám takový ty normální cenový relaci, který používám přímo já. Tak ten bude stát 3000.
1950. A tak co je reálně, co je v tom druhém? Tam jsou kmenové buňky v tom zapuštěný? Nebo... Já netuším, jako já jsem tam našla pak krémy, které stály i třeba 60 tisíc. Ok, mám na tebe ještě jednu bonusovou otázku. Tohle video je sponzorovaný firmou Jim Beam, jako i tenhle ten byt, celý můj život. A víceméně i tady Johnny, Marian, vlastně všechno, co tady vidíte, uvidíte a kdykoliv jste viděli. Takže mě napadlo, že tady Jim Beam uděláme poctu a vezmeme jeden z mých nejoblíbenějších suplementů, který se jmenuje kreatin monohydrát. No, když kupujete kreatin monohydrát, jediný, na co dávajte pozor, aby měl značku Creapure. Jinak je to jedno, všechny jsou víceméně stejný, nebo víceméně jsou stejný. Kod Fox 5. Kolik bys řekl, že stojí 1 kg kreatin monohydrátu, jedno z nejvíc prozkoumaných a nejúčinnějších suplementů na světě? 890 korun. Ty jsi to viděla, viď? Co? Přísahy jsi to neviděla. Přísahám. Dej mi na to malíček. Přísahám. Neukazuj to za peníze. 889. To není možný. To si děláš prdel, já ti přísahám úplně na všechno. Dobrý, tohle je všechno, díky za video, Štěpánka mě docela rozdrtila, to jsem nečekal, že to, jako krém za 40 tisíc jsem v životě neviděl, nebo nečekal jsem, že to, ale teď už vás musíme opustit, my jdeme na 50 centa. Díky, nezapomeňte dát like, odběr, spousta lidí nemá odběr, dejte odběr a vidíme se zase příští týden. Čus. Já jsem to řekla stejně jako ty.